Já taky koukal prostě, kde je někdo, nějakej. A dobře, jsi se. Ale rozhodčí, střídáme, jo. Pojď, Bobane, pojď. Pojď, Bobane, ale trošku. Jo, ne, jo, ještě vole. Ríško, to by mi umbalo. Ríška bude tam zabít, jo. Já obtočím tady, vole. Tak na tebe, vole. Ne, on to rychle, že jsem tam vrátil. Ne, klidně. Ale on měl balón a Jarin proti mě. Jo, jo, jak tam běžela to, jak tam běžela ta debítka, ta bolá debítka. A pivo já, bum, kávo. Já jsem to zvedl, už to vodí. Vyhráli si ho jedna jedna. No, hodí, tady nebyl vůbec nikdo, jak hodí. Pojďte, pojďte, to Pej, když jste hlavní model, pojď máme něco na večer. Dobráce, pojď, dobráce, pojď a dál. Ty si to dělal vlastně jenom pětka do kafíků a pětka do kapří. Pojď,
bože. Hej, buď teď ticho. Koho? Naše. Pojď proti Libore! Dobře, v klidu!